Takže samozřejmě se na začátku mého pojednání musíme zabývat tím, že krhuti měli samozřejmě svoje náboženství. Takže náboženskou otázku pojednám hned na začátku. Krhutské náboženství, které se někdy nepříliš přesně slučuje s pojmem prakršno, je samorostlé, spočívá především v kultu boha Lomikela, který jest jediným dokázaným pravoslavným bohem potrubí a kanálů. První popsal boha Lomikela věštec Krombožinec Lilibínský. Tvrdí, že jej spatřil v prastarém dubovém potrubí u Mejknídu. Je prý vysoký 93,5 cm, má tvar rovnorameného trojuhelníku, který je jeho podstatou, a jeho spodní část se nazývá vrávor. Horní část se nazývá žapuch, který je zakončen pytenem. Pyteno se jaksi podobá lipovému listu, je-li svěží. Je-li svěží, píše se tedy pyteno. Je-li povadlé, píše se pýtem s měkkým i. Na žapuchu pak rozeznáváme krhy, jimiž Lomikel krhá, a chlístor, který nasává břeť kanální, neboli blebel, a rourácí. Rourácení je projev božího hněvu. Slýcháme je občas ve výlevce vodovodu, do které jsme nalili konev špíny, řečené správně kuhřeč, neboli ihuhu. Lomikel nemá nosu. Co by si s ním v kanálech taky počal? Nemá oči a uši, protože je vševědoucí a nemusí totiž tudíž poslouchat nějaké keci. Má však po obou stranách žapuchu po jedné vzbouly. Takové předeslé tváře se u lidí nazývají zlemejže. Vrávor je pak dole zakončen pluzněmi, po nichž se Lomikel pohybuje cukavým pohybem. Je to díž cukavec. Nemá ruce, nepotřebuje je, neboť nepracuje. Vše, co potřebuje, opatřuje si zázrakem nebo jiným přirozeným způsobem. Místo rukou má však vádlo, jehož přesmyknutím trestá. O povaze Lomikelově se vedly dlouhé teologické spory, ale většina krhůckých bohoslovců se přiklání ke geniální definici vratiprsta Choromysla Krombožince Lilibínského, že není dobr ani zel, bůh kanálu Lomikel. Družkou Lomikelovou je bohyně Kvakev, která se tvarem nejspíše podobá staré škebly. Je jedinou bohyní rodu mužského, ten Kvakev. A na její počest se pálí žáha. Padne-li Lomikel na Kvakev, což se stává nezřídka, dochází k ponikvě, která filozoficky vzato neznamená konec života, ale konec v životě. K vertikálnímu pohybu slouží Kvakvi drása, k horizontálnímu pak krouh, štípem k lekce. Krhutské národní obrození ve své poslední podobě začalo na záchodku hotelu Bílá růže v Písku, kde jsem se seznámil s několika přáteli,
které jsem již dávno znal. Ano, bylo to v Písku, v městě, které mne vždy okouzlovalo a které mám rád, ačkoliv jsem se tam ani nenarodil, ani nezamiloval, ani jsem tam nezemřel. Poznámka. Již název Písku napovídá, že jde o město původně krhůcké a že jeho na pohled české jméno je pouhou mystifikací. Stejně tak by se dalo tvrdit, že vzniklo zdrobnělinou z latinského názvu pix, což znamená smůla. Jiní badatelé jsou mylně toho názoru, že šlo o protějšek k italskému městu Pisa, kde se staví rovněž šišatě. Konečně třetí problematicky odvozují jméno písek od francouzského pisser, čurati. Toto slovo se mi zvlášť líbí ve spojení se comme le pissin dans son violon. To bylo z mojí francouzštiny. Což doslova znamená, je to, jako by se chcelo do houslí. Ale ve skutečnosti je to na levačku. Tento kraj od nepaměti obývali krhůti, řídce promíšení zbytky kmene mrtonohů. Zjistili jsme, že jazyk krhůtů zní přibližně jako čeština, i když jde někdy o podobnost čistě náhodnou. Čech krhůtovi nerozumí nikdy. Krhůt Čechovi jen tehdy, když chce. Hlavním městem krhůtů je H, anglicky H. H pod Mejknínem, kdysi slavné středisko pochybné krhůtské civilizace. Prakršno nás definitivně přijalo do svého lůna. Poznámka. Nejdůkladněji se prakršnem zabýval kromboženec libinický, zvaný Smrtipec Avatar, boha Lomikela, který se narodil ve městě Zákrpy. Jak Kloboučník o něm ve své studii Krhůti a jejich bůh Lomikel píše doslova. Kromboženec Vratiprst Choromysl studoval nějaký čas v Ejči pod Mejknínem, potom méně dál soukromně, na dálku a po večerech a po dosažení vědecké hodnosti prarapla zakoupil si mhlivý dvůr a přednášel jako soukromý docent prakršno. To je vědu o kmihu, motání a cucích. Pověst rovněž praví, že založil v Ejči pod Mejknínem muzeum. Dnešní situace krhůtského národa není zrovna růžová, upozorňoval nás tam pozorný průvodce. Jeho starobylá civilizace je prakticky v troskách. Z bohatého písemnictví se dochovaly pouze tři starobylé zádrhely, přičemž pravost prvního z nich je navíc ještě sporná. Poznámka. Tyto zádrhely objevil koryfej krhůtské vědy, člen Akademie věd, ovesnosti a čumění, Bohdan Šumavanský, píšící pod jménem T.R. Field, autor znamenitých knížeček Kruhy pod očima, Kosočtverec na ohradách. Já se omlouvám, to mi vydrží. Lomikel na dlásnách a literární zádrhel. První zádrhel, prý nejstarší, zní: Na úpatí Sněžky potkal jsem tři ješky. Všichni tři šli pěšky. Život jeho těžký. Druhý zádrhel
z doby zlatého rozkvětu starého krzubského písemnictví zmiňuje se o jistém panu Doležalovi, jemuž odjela dívka nahory s jiným. Zní: nahoře radost, Doležal. Až bude Doležal nahoře, zapomeň dole nahoře. Jistý zmatek je tu skvěle nahrazen vtipem. Konečně poslední Zádrhel má již dokonce satirické ostří. Hoří necky blíže chýše, v níž pan Hajstýnecký píše. O, kež raději píší necky, a schoří náš pan Hajstýnecký. Velice se mi líbil také čtvrtý Zádrhel, nejkratší a nejlapidárnější, který zněl: ještě jdu, zještě jdu. Po muzeu Krombožince Lilibínského nezbylo ani památky. Jen v odlehlých výskách se stále ještě tančí veselý národní tanec komihel, doslova přeloženo tanec blázna s bydlem. Zatímco například svatební tanec Hejduk upadl již téměř v zapomnění. Tančil se tak, že při něm tanečníci naráželi na sebe ve složitých figurách hlavami, přičemž ti kteří po nárazu nestratili vědomí, volali: hej, duc! Poznámka. Naproti tomu tancem vyšší krůvcké společnosti byl elegantní, leč poněkud komplikovaný šik tanc. Jen málo starých šumařů ještě dovede hrát na haraj, břinčil, kvildu a srdcehlas. Podivuhodně se dochovala nejstarší písňová a vůbec literární památka krůvcká, totiž Žalobej, který se zpíval, když truchlící bezdědici spalovali trupa v Kimorně. K tomu se hrálo na píštěl a truchlivě poklepávalo kostrčí na Viodalermu. Měl to tu zvláštnost, že byl zpíván dvojím způsobem. Cestou na zbytov se zpíval jeho nápěv pomalu a zněl velmi smutně. Cestou z pohřbu pak se zpíval tentýž nápěv rychle a zněl neobyčejně vesele. Některým Čechům připomíná nápěv Žalobeje píseň Chodíval k nám chodíval, ale jde o podobnost čistě náhodnou. Z líbezného, chrchlavého a obrazného jazyka krhůckého byl po většině vytlačen žižkovskou češtinou. Zbyla jen trocha nejběžněji užívaných slov. Například moroň, černý kůň, který tahá funusový vůz. Trumha a morha, záblesk ranních a večerních červánků na štítu domů. Posmrtky, hodinky zděděné po dědečkovi a podobně. Také některé starobylé krhůcké míry se zachovaly. K nejpozoruhodnějším patří bezesporu zvláštní jednotka pro žížeň, u jiných národů neobvyklá. Jednotkou žížně byl totiž jeden žíž. 12 žížů tvořilo jeden ťas. 12 ťasů pak jeden dalík. Byla to míra vztažná. Kdo vypil jeden dalík,
byl dán. Měnovou jednotkou krhůtů byl peníz zvaný střibuch rzivý. Původně to bylo označení ptáka s plechovými křídly, který jediný zaručeně věštil příchod jara. Byla to měna berna. Za jeden střibuch rzivý si mohl krhůt pořídit zdinec s holubincem a se samotrčí. Za zcizení střibuchu rzivého bývali krhůti trestáni 6 nedělím v opuce. To bylo tedy vše, co se z národa dochovalo. Stalo se nám, že jeden seriózní pán z Plzně poslouchaje u našeho stolu náš krhůtský hlahol, málem zešílel, protože se domníval, že mluvíme normální češtinou a že on prostě ztrácí schopnost vnímat svůj mateřský jazyk. Proplakal několik nocí a pak se odebral k praktickému lékaři. Druhou naší starostí, neméně důležitou, byla činnost propagační, takřka náborová. Tím jsme se mohli přesvědčit, nejsou-li někteří naši známí pacukavci. Někteří byli. Tvářili se při výkladu prakršna netečně, blbě, pohoršeně, vyjeveně a jinak nepříjemně. Poznámka. Pojem pacukavci spadá do krhůtské mytologie. Vyšší bytovci, cukavci, to je osobnosti pohybující se po zemi cukavým pohybem, byli tehdy solí země. Někteří však povstali proti Lomikelovi, ale byli zatraceni ukecáním a stihl je strašný trest. Byli odsouzeni ke ztrátě fantazie. Od té doby straší tito nešťastníci na zemi, vykonávající ponižující práce šéfredaktorů, stranických funkcionářů, správců domů, úplných abstinentů a podobně. V této souvislosti se nelze nezmínit o základním společenském uspořádání národa, které se opíralo a dodnes opírá o rodové zřízení. Je faktem, že jediným kmenem protoslovanů na českém a pretoslovanov na slovenském území, jména zřejmě pocházející z lapidárních odpovědí na otázky proč a prečo, který se vzepřel sjednocujícímu úsilí středočechů a nepřijal pražskou češtinu za spisovný jazyk, je kmen krhůtů. Prostě se od kmenového svazku trhli a proto u nich někteří Čechové dodnes říkají, že jsou trhlí. Po dlouhé věky tu krhůtské obyčeje odolávají českým kulturním nájezdům, ať už měli formu ozbrojeného vpádu nebo čtenářských konferencí a besed se čtenáři. Poznámka. U krhůtů jediných se zachovaly ještě předpřemyslovské zvyky. Tak například nebyla nikdy u krhůtů zatýkána otka, jak tomu učil Přemysl Oráč, ale naopak vždy byli u krhůtů zatýkáni lidé. To pak bylo považováno za normální a běžné. Krhůti se od nepaměti dělili na několik rodů, kterým se někdy říkalo šupy. V čele každého šupu byl volený šupák, který kromě práva první a poslední noci byl téměř nesvéprávný, pokud nebyl bujarem na západním pomezí, nebo hordubalem na východním témž. Byl volen na shromáždění celého rodu a velmi často se stávalo, že se o tuto funkci nikdo nedral,
a proto musel být některý z přítomných uprošován. Obvykle svoloval takový šupák až po menších úplacích. Tak postupně jejich moc rostla a čím větším byl kdo šupákem, tím byl skorumpovanější. K hlavním povinnostem šupáků patřilo vybírat rozličné příspěvky a daně, vyjednávat s udržbáři, získávat bezplatné dobrovolné dárce krve pro upíry, smířovat rozmíšky a co možno překvapivě svolávat besedy k projednávání problémů, které nikoho nezajímaly. Naproti tomu členové rodů měli četná práva, která byla pokládána často za skutečnou vymoženost starého věku a která bychom marně hledali v ostatních zemích prvobytně pospolné Evropy. Namátkou se zmiňuji o právu na právo, o právu docházet na domovní besedy a vyslechnout je do konce. Takzvané právo útrpné. Právo držet basu, právo spolurozhodovat o postavení nábytku ve společenských místnostech a podobně. Příslušníci byli pokládáni za vzájemně příbuzné. Ovšem, že mám na mysli příslušníky jednoho rodu a ne příslušníky jako takové. A proto mezi sebou nesměli obcovat bez povolení velikého izolátora. Ostatní příslušníci různých rodů povolení ke kopulaci nepotřebovali. Do jiných rodů byli v době matriarchální vyvdáváni muži, často za jejich hořkého pláče, neboť si uvědomovali, že budou vydáni v šanc nejen vlastní ženě, ale i tchyním, tetám a švagrovým. Teprve za patriarchátu pak byly vyvdávány ženy, často za jejich potouchlého úsměvu. Byly pod čepcem, jak zjistil badatel Jonáš Bicek Vulgo Kandl, nazýval se ten čepec hrych s pytlem. Při jednáních rozhodovala vždy sprostá většina. Poznámka. Až z té doby se datuje staré slovenské přísloví ženská v domě není pro mě, k čemuž bylo dodáváno. Cizí kotě, to je pro tě. Je to jeden z důkazů rodového zatížení krhůtů. Původně bylo 6 nejstarších krhůtských rodů. Z nich se dodnes dochovaly jen 4. Moroňové, Krombožinci, Klátinci a Držkové. Všechny pocházející od významných dědů. Pištorové a Prkolové vyhynuli, právě tak jako kočovný rod Maršičků. Toto slovo znamená starokrhůcky poutník, který se pobulharštil. Každý krhůcký rod měl svou barvu a svůj totem a pokřik. Totem pak uctíval vedle svých bab v době matriarchální a dědečků v patriarchátu. Takovým symbolem pištorů byl například pišťour. Moroňů zámrk, Klátinců vychýlený smrk a podobně. Poznámka. U krhůtů se ve středověku nerozvinula feudální společnost, zatímco u Čechů se rozvinula dvakrát ve středověku a v nedávné době výdobytků. Čeští představitelé nejmocnějších rodů se kdysi zhlédli v německých vzorech, měnit se z vyznavačů růží na Rosenberky, z vyznavačů hvězdy na Štenberky,
a z vyznavačů zlata na goldštykry. Za hlavní příčinu toho, že Kruhulti jsou dodnes jediným evropským národem, který si zachoval svou pospolně druhobytnou tvář, pokládám fakt, že již v rané době ztroskotaly veškeré pokusy o pokřeštění Kruhultů. To bylo tak. Křesťanské vojsko ke Kruhultům totiž nedošlo. V lesích Zadrávášových ztratilo v opilství směr a hasilo si to do Bavor, kde vypálilo 365 dávno již křesťanských vesnic a pak se rozpadlo v domnění, že splnilo svůj úkol. Abstinent Benhard však do Ejče došel a byl přijat ke krátkému srdečnému rozhovoru kruhultským věrozvěstem Trumhou Pluskalem, o kterémž to rozhovoru tvrdí badatelé nikoli neprávem, že zachránil nejen kruhultský národ, ale i charakter národa. Poznámka. Podle vyprávění očitých svědků začal rozhovor tím, že křesťan vybafl na Trumhu Pluskala. Jest jeden Bůh. Ano, odvětil Trumha. Jest jeden Bůh a jmenuje se Lomikel. Vážně, zaváhal blahoslavený Benhard a pak pokračoval. Bůh jest bytost, která je sama od sebe a nekonečně dokonalá. Můžete se o tom dočíst ve třetí knize Mojžíšově, kapitola 3, verš 14. Praví se, já jsem, kterýž jsem. To jsem já taky, odtušil Trumha. Je-li píteno povadle, píše se píten. To je nesmysl, odporoval křesťan, protože stojí páno, stojí psáno. Není Bůh jako člověk, aby klamal, ani jako syn člověka, aby se měnil. Řekl tedy a neučiní? Mluvil a nenaplní? No, naplnit by mohl, pravil Trumha. Vyschlo mi. Ale nikdo neříká, že mluvil. On jen občas rourácí. Blahoslavený Benhard zalapal po dechu. Rozhodující byl závěr tohoto zdvořilostního rozhovoru, kdy se mluvilo o otázce neposkvrněného početí. Křesťanský věrozvěd se pokoušel přesvědčit kruhultského kolegu, že je to věc jednoduchá. Kouknout se, pane Trumha, náš pán Bůh má syna, jeho matkou je pana Maria, rozumějte mi, ona byla nevěstou Josefa Tesaře, a jako pana, pánu Bohu synka porodila, když jí tam fouknul Ducha Svatého. A to byl vykupitel. Je vám to jasné? Moc ne, odvětil Trumha Pluskal skromně. Ale zajímavé a pikantní to je. Jako když se starému Konovi Sára přiznala, jak on byl na té smrtelné posteli, že má jejich syna Icíka s jeho příručním roubíčkem, kterému za milostné služby ovšem platila. A kdeže na tom brala peníze? No přece v jeho kase. V jeho kase. No tak potom, Sára, neříkej, že to není můj syn. Ale on stejně nebyl moc do kšeftu. A jak dopadl syn vašeho pána Boha? Toho popravili, přiznal blahoslavený Benhard. Náš Lomikel má taky družku, ale nikomu ji nepřebral. Kdo by si taky s tou starou škeblí něco začínal? Jmenuje se Kvakev, je jedinou bohyní rodu mužského a na její počest se pálí žáha. Štípem k lekce. Víte, my si taky rádi vymýšlíme, ale jak vidím,
je to vaše náboženství ještě základnější než prakršno. Oba věrozvěsti se pak hořce rozplakali, opili a nakonec se chechtali jako blázni, protože si začali vymýšlet bohyně různé lásky. Jako například Druchema. Bohyně lásky s použitím ochranných prostředků. Dřevona. Bohyně neskušené lásky. Soluna. Bohyně lásky, která nás přicházívá zatraceně draho. Zádruha. Bohyně nahrazující pravou lásku a tak dále. A tak zůstaly krhůti pohany a přísloví samá sranda a žádné náboženství jim pranic neříká, protože u krhůtů jsou oba póly jedno a totéž. Každý národ, stejně tak krhůti, mají své pověsti. Takže přečtu jenom jednu. Honimír a jeho chemik. Za panování věrozvěsta Trudomysla byl pověřen jistý šupách jménem Honimír, aby se porozhlédl po kraji a postaral se o založení a rozvoj krhůtského národního nápoje. Honimír to vzal s jedním chemikem na holport. Jméno chemika se bohužel nedochovalo, pouze se o něm v pověsti uvádí, že byl velice zdatný ve sportu. Házel skvěle mlatem, dokonale mlel pantem, získal prntu a vynikal v běhu o čtyřech. Jinak Honimír, jak samo jeho jméno napovídá, byl člověk mírumilovný, honící mír za každou cenu, smířený se vším, takže mu někteří přátelé říkávali familiérně Chandra. Tito dva učenci, Honimír a jeho chemik, objevili na samém pomezí krhůtské země soutok čtyř zajímavých řek, který nemohl ujít jejich pozornosti. Jedna měla vodu sladkou, druhá slanou, třetí hořkou a čtvrtá kyselou. Chemik pak zjistil, že smícháme-li vodu těch čtyř řek v určitém poměru a povaříme se zelenými šištickami chmele, vznikne nápoj lahodný, zdravý a snadno pitelný, jakési pivo. Na místě soutoku čtyř řek postavili posléze velké průmyslové město, které k oslavě boha Lomikela nazvali Pluzeň. Jak víme, pohybuje se Lomikel cukavým pohybem po Pluzních. Jednotlivé řeky pak starými krhůtskými jmény Mře, Uslava, Huhlava a Radvuza. Poznámka. Mře a Huhlava jsou termíny známé ze žalobeje. Uslava je z uslaviti. To je slaviti až do úplného uslavení. Radvuza byla pak nazývána na památku toho, že Honimír své spolupracovníky rád buzeroval. S tím souvisí i celý omyl českého podání legendy, které učinilo z Honimíra jakéhosi Horimíra a z chemika Šemíka. Snad proto, že se vyprávělo, jak Honimír na zmíněném chemikovi rád rajtoval. Ale pozor, pivo se nestalo krhůtským národním nápojem, navzdory úsilí všech Honimírů a chemiků. Jak upozorňuje důtklivě Bohdan Šumavanský, krhůtským národním nápojem bylo píno, směs piva a vína půl na půl.
Leda, že by se mýlil. Osobně jsem viděl Šumavenského pít všechno. Lucka a válka. Nově objevené krhůcké texty, nalezené neznámým dárcem Vaňáčkem na půdě usedlosti číslo 14 ve Výšce u Bezdězu, takzvané rukopisy Výsecké, anglicky Wishkai Manuscripta, vrhají zajímavé světlo na to, jak starý šovinista Kosmas, jeden ze 6 gramotných Čechů té doby, některá témata přímo kradl a pak doma potají prznil. Jasným dokladem toho je starokrvůcká zpráva, nazvaná Válka o Lucku. Ano, přátelé, o Lucku, nikoli o Lucko. V paskvilu, který dlouho budil smích současníků, až se nakonec vžil, vypráví Kosmas a po něm jeho věrný Nohsled a Olisí Rásek. O jakémsi agresivním ludském knížeti Vlastislavovi, který údajně prohrál válku s českým mírumilovným knížetem Neklanem, jehož v bitvě u Levého Hradce zastupoval jakýsi Tyrl. Tímto kronikářským záznamem se zcela nelogicky prolíná příběh ludského pastorka, kterého matka hadačka navede, aby uřízl uši prvnímu skolenému protivníku a zdrhl. On tak učiní a doma najde svou ženu, Češku, zabitou a bez uch. Poznámka. Věc je nám hned jasná, nahlédneme-li do 7. kapitoly rukopisů Víceckých, které jsou psány vzácnou starokrhůckou a s dubou. Zatímco východoslovanské národy totiž dávali přednost a z buce, psávali krhůční pretoslované a s dubou a jen zcela výjimečně ornamentální a s olší. Krhůckým avatárem byl v té době Hordubal Vlast Braňislav, jemuž Češi říkali Vlastislav, Krhůti pak Braňislav. Slyšel na obé. Byl vladařem moudrým, statečným a tudíž laskavým, protože si nemusel kompenzovat žádné komplexy. Měl krásnou dceru, která se jmenovala Lucka. Sídlili v Posteloprdech. Nyní Postoloprty. Protože Braňislav neměl syna, ucházel se o Lucku český kníže Neklan, aby tak přičlenil úděl Posteloprdský k území Čechů pražských, kteří na sebe vzali těžké břemeno sjednocení kmenů obývajících českou kotlinu. Počínali si přitom trpělivě a mírumilovně, užívajíce k tomu sňatků, vyhlazování, úkladných vražd a přesvědčování. Takový slavní kotci by mohli vyprávět. Nedivme se, že dobrák Braňislav odmítl dát dceru Lucku českému knížeti, vždyť jeho přezdívka Neklan, vlastním jménem se jmenoval nesmysl, znamenalo tolik, co latinský výraz impotent. Poznámka. Jména tehdy nebývala dávána lidem podle nějakých svatých, ale podle jejich vlastností, schopností a potřeb. Jako například u Indiánů, sedící vůl a podobně. Takže kladné typy byly nazývány Vlastislav, Budislav, Křesomysl a naopak darebáci a neschopní lidé té doby sluli z pravidla Hněvsa, Jakeš, Bilak, Bořivoj a podobně. Braňislav svou dceru miloval
A taky přál to nejlepší, čeho lze v životě lidském užít. I vzkázal českému knížeti, že spíše ludská neklána uschne, nechť kníže sám si v posteli prdí. Toto zdvořilé, byť lapidární odmítnutí, pokládali Čechové za vážné vměšování do vnitřní záležitosti. Neklan byl zřejmě vniták. A hotovili se k boji. Ani krhůti nelenili. Mnoho dobrovolníků se sešlo do této války o Lucku. Říkali si Luckani a Lucka jim vlastnoručně vyšila prápor s heslem Neklan je vůl. V bojích krhůti postupovali. Blovický sbor vydržel nápor vršovičáků. Vimperský pluk rozprášil hloubětínské hrdlořezy a posteloprdská elita stanula téměř před Prahou u Levého Hradce. Suchdol hořel jako vých slámy. Tehdy podle zvyku přemyslovců se Neklan obrátil o pomoc do Němec. Krhůti byli zezadu napadeni Bavory a drážďanský vévoda na ně vytáhl od Sas. Zároveň poslal Neklan do Branislavova ležení najatého Tyrla, kterého mu zapůjčil sultán. Branislav padl pod ranou zákeřnou, krhůti byli rozprášeni. Tyr se stal českým národním hrdinou a Lucka byla jata. Dříve si však uřízla obě uši, aby nemusela poslouchat Neklanovi kydy. Poznámka. Teprve nyní vlastně dostává Kosmovo vyprávění smysl. Zamysleme se však aspoň na okamžik nad tím, jak by to u nás vypadalo, kdyby tehdy podlehli pražští Čechové. Národy, které spolu dlouhou dobu sousedí, vytvářejí si zvláštní, tu více, tu méně omezené vztahy. Někdy dokonce i proti své vůli, které se pak táhnou jako barevná nit jejich dějinami. Nezřídka se tato barevná nit přerve a zamotá se v oprátku. Tu dochází ke krizím a katarzím, které se často řeší zbraněmi a někdy dokonce i spíláním. V těch místech početně i technicky daleko slabší Čechové volili šťastně zpomalující taktiku, připomínající jejich dnešní národní taktiku v Kopané a připravili tak krůtům řadu porážek, využívající své nordické lsti a přirozené české frivolity, která podnes budí nadšený obdiv cizinců. Předstírající taktický ústup zanechávali podél cest vybrané krasavice, především rusých vlaců, na které byly krhůti tehdy velmi citliví, a tyto zrzavé pany, vyškolené narychlo v Alkronu, Jaltě, Barbaře, Ambasadoru a jiných pražských klášteřích, převlékali se v příšeří lesních porostů do plavek nebo se vyzývavě opalovali na provoněných mítinách. K největší krvavé rázni došlo v bitvě u Smeti prachu, který odtud nese své jméno. Jedni tvrdí, že tu bylo krhůtů jako smetí a Čechů jako prachu, ale věrohodnější je pramen druhý. Drží se ho i chrt drda, který připomíná památná slova jednoho krhůtského šupáku, volajícího na vojína svého oddílu, který se marně pokoušel navázat bojový dotyk s vyhlášenou českou zrzavicí, Vilmou Piskáčkovou. Smetí brachu,
což přeloženo do novodobé češtiny by se dalo adekvátně vyjádřit výrazem nabalí, vole. K nelibosti českého velení byl tehdy v českých zemích striptýz zakázán a tak museli podobně jako pozdější filmoví režiséři hledat vojevůci jiné, zákonům neodporující formy erotického nátlaku, nezbytné pro vojenství a zahraniční turistiku. Tato česká taktika vnesla brzy zmatek do krivuckých řad. Kázeň se rozplynula jako sníh, velitelé opouštěli mužstvo, mužstvo velitele, státní střibuchy rzivé byly zpronevěřovány a rychle měněny za tuzexové bony, jakožto neutrální platidlo, kterými se tehdy v Čechách platilo za hlavní i pohlavní služby. A do tohoto zmatku vperly dobře připravené české roty, rozníčené žárlivostí a připravovali vojsku vředa bzdinky brzlínka, hotové jatky. I když české zprávy uváděly ztráty krůtů čísly 165 tisíc až 295 tisíc mužů, přiznávali sami krhůcké bilteny 28 až 32 mužů vyřazených z boje, především pohlavními chorobami. A to samo o sobě už je na krhůty moc. Prhoň Klátinec připravil Čechům zdrcující porážku u Červené nad Vltavou. Odtud má své jméno, původně se nazýval Červená ve Vltavě. Pak analogii se Světlou nad Sázavou se začalo užívat dnešního názvu. Když Čechové svou zdržovací taktikou roztáhli vlastní obranu do fantastické šíře, jejich levé křídlo se náhle odstlo v Prčicích a pravé se ztratilo někde u Františkových lází. Prhoň snadno prorazil středem, kudy žádný zkušený válečník neútočí a brzy oblehl Prahu, aby ji vyhladověl. Poznámka. Tomu při známé choulostivosti Pražanů nedalo velkou práci. Podle dobových záznamů nebylo výjimkou, že fronta na maso u Chmela na Národní třídě se táhla ke kavárně Slávii, tu se zatáčela podél nábřeží k divadlu na Zábradlí, Husovou, Skořebkou, Rytířskou až k Panské ulici, celou Panskou až k Wilsonovu nádraží, kde končila ve vlaku na Velkou Výteš. Cestou ku Praze poplenil Prhoň Klátinec Dobříč. Velké škody tím však Čechům nespůsobil. Když se pak v Praze vyskytla první úmrtí hladem a panikou, dal Prhoň Klátinec připravit velká bydla, na nichž byly uvázány kusy zadního hovězího, kýty, uherák, věnce burstů, v neposlední řadě pak i dietní párky, neboť tento humanista ve zbroji myslel i na nemocné a diabetiky. To vše pak přehazováno na oněch bydlech přes hradby. V okamžiku se na ně vrhali praští bojovníci i civilisté. Krhůti pak v celých hroznech přehazovali přes opevnění a na místě jímali. Během prvních tří dnů tak padlo do zajetí 156 tisíc Čechů a za hradbami se stále ještě hromadily fronty nenažraných Pražanů, zatímco kníže Chudáček ve své posledním komuniké vyčíslil, že se životní úroveň průměrného Pražana v době oblehání zvýšila v průměru třikrát. Potom zmíněné kníže kapitulovalo a jak psáno, krátká epizoda krhůckého řádění v Praze
byla prý vzpomínána Pražany dlouho a s úsměvem. Padlo jí prý za oběť 2 miliony hektolitrů piva, 16 tisíc prostějovských režních kapesních, 187 výkladních skříní a 26 zahraničních turistů, jakož i ministerstva školství a kultury. Poznámka. Hlavní příčinou vítězství nad Čechy již před Prahou byly tři známé body, kterými Prhoň Klátinec paralyzoval rušivý vliv českých krasavic na armádu. Prostým vojákům byly přibity na skráně oční klapky, aby neviděli do okolních houštin. Velitelé nižších oddílů byli nahrazeni ženami. Za třetí, do armády bylo povoláno dostatečné množství vlastních krůckých zrzavic, ze kterých se staly později elitní síly krůcké branné moci, s úspěchem používané jako stráže zajatců. O útěk se prý nepokosil ani jeden. Při obléhání Prahy byl Prhoňův hlavní stan v obci nedaleko Prahy a přitom v bezpečné vzdálenosti, kde si Krhůti narychlo postavili krásný hrad se zahradou, jak bylo jejich zvykem. Na počest svého vojevůdce jej nazvali Prhonice, dnešní Průhonice. Ovšem, tábor zrzavic leda byl obehnaný ostnatým drátem, na kterém takřka neustále viselo dámské prádlo, nalézal se v prostoru dnešní Libně. Ta má odtud své jméno, neboť i Čechům se krůtky velice líbily. Ejčský elitní sbor stál na Smíchově a pomocné sbory za Starou Belu. Chtěl bych zopakovat tu poslední větu, protože všechno je to krásná sranda, ale tato věta je geniální. Ejčský elitní sbor stál na Smíchově a pomocné sbory za Starou Belu. To je geniální. Poznámka. Kronikář Kanec Trch krásně popisuje jednání o kapitulaci. Kníže chudáček Vida, ano, město se odlidňuje, roztrhli si rouchu a za mekotu trup a za zpěvu kvilce zhasněte lampiony, přijel do Vršovic, aby tu v hospodě u Milošu, nyní Květen, dojednal s Prhoněm Klátincem podmínky příměří. Svědci popisují nikoli bez pohnutí velkodušné jednání obou slovanských předáků a sdělují, jak Prhoň, aby usnadnil trpký úděl chudáčkovi, nabídl nejprve ze slušnosti tomuto přemyslovci kapitulaci Krhůtů. Chudáček zaplakal a odpověděl, že přijmouti něco takového není mu lze, neboť se mu na to nedostává devíz. Kronikář Vrba Hrbata naproti tomu jen lakonicky poznamenává: Glatinec s chudackem zvorně soupili a blili. Inu básník. Prvními administrativními opatřeními, které Krhůti po zabrání Prahy učinili, bylo zrušení policejní hodiny, kterým si získali sympatie vlivných pobudů, dále přejmenování Václavského náměstí na náměstí Krombožince Lilibínského, lidově se mu pak říkalo Lilibinec, a samozřejmě územní reorganizace, která se však jako všechny v Čechách občas organizovaná, neukázala příliš šťastnou. Krhůti, kteří nebyli s to pochopit složitost feudálního státu,
snažili se násilím navrátit Čechy ke kmenovému zřízení a rozdělit je opět i administrativně na Netolice, hlavní město České Budějovice, Lučany, Plzeň, Děčany, Děčín a Hradčany, hlavní město Pardubice. Veškerou půdu zkonfiskovali a rozdělili ji rodům a rodinám. Avšak známý vysoký počet rozvodů v Čechách tu způsobil nepopsatelný zmatek. Nehledě na to, že se zatím Netolici počeštili a Děčani poněmčili, takže nevěděli, co vlastně jsou. Prhoň Klátinec vydá krach své okupační politiky, rozlítostněn prohlásil, klepají si popel na hlavu. Z Čechy není žádná sranda. Doslova. A odtáhl s vojskem zpět do Ejče. České kmenové zřízení se rozpadlo podruhé a naposled. Mnoho učenců promarnilo celý život bádáním, jaké byly převážné příčiny velkých vojenských úspěchů Prhoně Klátince. Podle mého názoru tomu tak bylo proto, že Prhoň Klátinec především využil při organizaci národního vojenství starých lidových tradic. Byly chvíle, kdy se generální štáb podobal ústřednímu domu lidové tvořivosti. Z toho všeho vidíme, že potyčky krůtů z Čechy nebyla žádná legrace, ale že to byly závažné příspěvky k rozvoji tradiční česko-krhůtské vzájemnosti. Konec první části.